Inu, jdeme zachránit našeho statečného spolubojovníka. Jsem si jistý, že to všechno dopadne naprosto v pořádku a nic se nestane. O. A. O. O. Už. Počkat, jo. Tady jsou dokumenty. Proskoumat bažinu a okolní oblast. No jasně, určitě. Bahení liška, ježiš, to je název, ty brďo. Budu vybaven to Karevem a Kalašníkovem. Ne. Tady tohle zatracený prkno. Mi zavazí. Hele, to Karev Kalašníkov super. To Karev Kalašníkov super, ale něco mi říká, že bychom se měli vybavit něčím americkým. Přeci jenom ještě... Ne, Grisgan asi nevezmu, ani kdybych musel, jo. To je jenom v krajní nouzi. Zase tady tu šajze to máš? Tak je pravda, že... Je pravda, že asi nemám na výběr. Dokud nebudu mít M16. Aha, co se týká pistolky... Hele, vezmeme tu s tlumičem. Budu strašně taktický. Protože vím, že mě čeká stealth mise, takže si vezmu pistolku s tlumičem. Mě překvapuje. Čekej, dvojka. Trojka. Jo, já jsem, jak jsem zvyklý hrát po skriptum, tak tam je to zase jinak. Tak jdeme na to. Le hrej misi. Papa Oscar Whisky, neboli POW. Tak pojednuté. Celá oblast je zatopená. Aha. Musíme jít podle kompasu k bodu Baker. Nut nás tam zavede. Mě se zamátl tím, když jsi šel nejprve dozadu. Jo, sem bych nevlezl ani omylem. Já bych měl takovou strach, že se utopím. Nehledě na to, že vůbec nevíte, co v té sračce je, že jo, třeba za bakterie a takový. To je, sakra, to je strom. Jo, to je palma. Ale vypadalo to v jednu chvíli jak pomník nějaký. Neboj, Nute, jdem za tebou. Otočil ve stylu jako, kluci jste tam ještě? Co? Hlídač Vietkong, to seš dobrý, protože já v téhle tmě nevidím ani normálně vlastní nos.
My čekáme na ostatní. Ty se tam motá jak hovno pod splavem, jo. A nebo hovno v bažině, jak chcete. Faktem zůstává, že jste... Musíme jsme probudit všechny pět Ongy odsud až na Aljašku. Dobrou noc, Parchante. Ho? Jdem dál, my všichni tady. Dobrá palba se z toho, ale z Kalacha, já jsem dnes, já vůbec nevím, kdo střílel, sakra. Budu asi připokládám tam vzadu a my jsme to vůbec netušili a neviděli, no nevadí. Jsem si jistý, že se nestane nic závažného díky tomu. Musíme se dostat na bod Bakera. Ale to nás tam zavede. To už říkal, ale já se snažím vidět na té mapě, kde jsme. Nedaří se mi to, takže nic. To vypadá jako světla už. Blé, mám plnou hubu řas. Brzo, kam běžíš? Za mnou. Kam jdeš, vole? Kam jdete všichni? Hotel 6, tady Bajen, Iška. Pořád jsme daleko od cíle, ale objevili jsme chatrč větkou. Cílem. Bahení Liško, tady šestka. To nebylo hlášeno, oblast by měla být prázdná. Prozkoumejte ji, ale buďte opatrní, ať nevyvoláte poplach. Příjem! Šestko, tady Bahení Liška. Rozumíme, konec. Výborně, safe. Přesně v to jsem tak nějak doufal. Tak co teď? Předunuté. Ano. Byste se tam rozběhli normálně, kdybyste očekávali, že tam dávají něco zdarma, jako. Nuté? Oho. Tak jako to se dočkáme až asi za 30 let, takže jdem. Tak já chápu, že zaujali jako rojnici nebo něco v tomhle stylu, ale víte, jak to myslím. Chatrč uprostřed bažiny, jo. Sakra, kdo to tady postavil dobrovolně, já to nechápu. Jsou větnamci takový šílenci? Brr. Prásný. Doslova. Hele, loďka. Aha, já už se nemusím máčet. Dobře. Nuté. Ano, Trunksy. Dobře, Nuté, ale já ti nevidím v té tmě. Nuté. Nuté. Už jdu. Předu, Nuté. Ano, Trunksy. Tak jdem, hoši. Už mě ty cikády, nebo co to je, vytáčí, teda se přiznám. No to jsou možná žáby, nebo... Cikády jsou pod tím ještě, že jo, ale... Zkrátka ta havěť, která tady žije, už tě vytáčí. Mám promočené boty až na kůži. Ponožky, tak ještě něco chytím, jo. To jsou zle větve.
Musím. Jo, výborně. Konečně něco vidím. Co to tam bylo? Co to tam je? No to je. No to je ty šílen, že to si on neviděl, nebo co? Já jsem ještě dostal ťavku do rypáku. No, davaj, jo. Já čekat na zbytek chlapů. A kde jste vy, kuželíny? Americký. Taky nechápu, proč Nut jako místo karabiny vytáhl na... No, jako chápu, pistolku s tlumičem chápu, ale nejprve začal střílet z karabiny a pak to přehodil, tak... Krokre? Prostě ošetři Nuta. Já to jdu zatím prozkoumat, jo? Aha, mám problém. Mám hodně zásadní problém. Počkej. To nemyslíte vážně. Ale ty se nezvedneš, jako? Fakt ne? Ty vole. Božinku můj. Nic vážného, tady máš obraz. Ne, já jsem myslel, Krokr, že ošetříš Nuta. Na to už nelezu. To je velice nebezpečná záležitost. A! Pomoc! Dobrý. Můžeme jít v klidu dál. Já si myslím, že mě to vůbec nevyděsilo tady tato záležitost. To bylo děsivý než ten samotný Vietkong v tuto chvíli. Ticho už tady, sakra. Super. Ty vole. Tak moment. Ty si můžu vybrat, jako vole. Počkej chvilku, já ti to zavážu. Kluci, to je tak neuvěřitelně férová záležitost toto. Že se mi chce normálně zvracet už. Ten borec mě zdržel asi na 4 hodiny jenom díky tomu, že on mě v té tmě vidí a já jeho nebo. A to je i super, když jste prostě v takovéhle, takhle, on je takhle a prostě je úplně na suverena vás. Co? Vyveď nás z téhle zase, vážený. Míříme na Baker. Dávaj
jak to, že je mus obnovil celý život a mě jenom část, ty parchanté krokre, vole. Jsi rasista nebo co? Nuté? To je vidět, že máš nachystaný nějaký body, který vám musíš projít a vždycky, a musíš se na ten poslední vrátit, co? Umělá inteligence, haha. Já doufám, že to je poslední pozice, vole. Protože už jsme u Bakeru skoro. Ježišmarja, další. Já střílím po něčem, co nevidím ani. Tebe jsem viděl. Střílejte na všechno, co se hejbe! Bacha, Vietnamec. Bacha, házím granát! Škrukám, aha. Já se nechám zabít, protože tohle nemá cenu. Tohle jsem viděl, ale to nemá cenu, já se nechám zabít. Teď co, kluci, pojďte za mnou, protože nutná zavede do prdele, takže jdeme tudy. Takže tam je další zatracený stanoviště. Takže my jdeme na souš pěkně. Takže já se nás zavedu do ještě větší prdele. A znova. Tak, oba dva by měli být mrtví vpravo, jestli ne, tak jsem v prdeli já. Safe. Házím granát. Jo. Házím granát. Znávám. Stealth mise se trošku zvrhla. Ale mě už to nebaví to tady dělat 40krát, jo. Jsi nechcípl. Jakože nechcípl. To je super, ne? A super tvej, takže to rovnou můžu načíst. Já nevím, jak je ten quick save. F6, jo. Ale faktem zůstává, že už chci mi tuhle část z krku, protože to je tak strašně neférový. Toto mě vytáčí ještě víc. Nejenom, že jsme ve Vietnamu. Ty vole, tak oni dostala, tam je druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Jo, tam jich je asi 50, vole, se tam, vole, omrdejte všichni. Jo, to už bylo od srdíčka, bylo že. Ten nevím, kam letěl. Jo, pane bože. Kluci? Počkej. Už někdo je. To je jedno, deforte, prosím tě. Ne. Do toho, pánové. Něco se na nás chystá. Čestku, tady bahení liška. Bahení liška to má za sebou, ve. Podle plánu. Příjem. Čestko, bahení liška rozumí a končí. To je jedno, safe. Jestli teďka umřu, tak jsem v čudu. Prosím tě. Noc ne? Už ti došli náboje. Jo. Díky, že taky jste někoho zabili vy. Ne, furt jenom já.
OK. Já jsem to udělal. Já jsem hrdý. Teď na sebe strašně, takže... Já jsem prostě uspamoval ty Vietnamce, vyloženě. Piastri. Stovka. Super. Tak jo, pánové. Vypadá to, že se musím skočit do té sračky. Tak. Nuté. Nuté. Aerotrunksy. Nuté. Tak já se poradím sám, no. Za mnou. Chlapi, kde jste? No hurá, Nuté, tobě to trvá, jsi tam vařil polívku nebo co? Prosím tě, Nuté, vyveď nás z té bažiny. Já už opravdu tady nechci být. A říkám to upřímně z celého srdce. Sto piastrů, teda tolik peněz. Dolar je dolar. A další? Piastry. Stovka. Ty od Maje každý měl stovku u sebe. Se divím, že se jim to nerozmočilo, ty prachy, mimochodem v té bažině. Nuté, přísahám bohu, že si nás zavedeš k dalšímu Vietkongu. Tak si tě podám. Aha. Já čekat na zbytek chlapů. Kde jste vy, kuželíný? No, bronzné, jako co myslíš, jestli světovej? Ale je dobrý, že aspoň skutečně čeká, ne, že jde dál. A kašle na to, že aspoň je taková iluze, že jsme skutečně tým. No to co zas? To má jak v prdeli, jo. Paxi, ke mně! Skvělý. Fair gameplay. Piastri, stovka. Ale je pravda, že tady se aspoň vyhneme těm blbečkům vlevo. Střílejte na všechno, co se hejbe! Je to odvážný čin, ale udělám to. Ok, aspoň vím o tobě, dobře. Už tě dokonce i vidím, lol. Víte, na co jsem možná přišel? Že když střílíte s tlumičem, tak oni si vás nikdy nevšimnou.
Což nemyslím tím, že to je díky tomu, že mám tlumič, jo? Ale že umělá inteligence je takhle postavená. To znamená, jako oni je klidně možná třeba i vidí, ale protože jsem se ještě neprozradil, tak do mě nestřílí. Ale jestli si říkám... A jestli si říkáte, Jiříku, jak to myslíš, sakra hraješ? Ty vole, jinak to asi udělat nejde ani. To byl sakra druhej. Jo, všimněte si, moji spolubojovníci tam střílí jako šílenci. Zatímco já se tady bez problémů... Bez problémů plazím a nic. Protože já to jinak nemůžu udělat asi. Dobrý, ty jsou oba dva mrtví. Dívejte se, jak běžíš. Úplně suverénně, ještě ho dorazil. Ale jsem rád, že tam tu předchozí pasáž už nemusím dělat furt dokola jako retard. Protože to mi lezlo na mozek, já se zkusím zvednout a jít. Já nevím totiž, kde jsem. To je ten problém možná. Jo, tak to jsi mě pomohl. Ok, tady se nemůžu zdržovat, rozumím. Jako mě věděl, teďka už jako nepochopím, ale... Ne, útok. Jak to? Se nespawnul, to mě tam spr... No proto. Ty vole, jsou tam dva zase jak teplouši, va. Tam vole... Tak jo, to bych rád věděl, jak on za... On má zbraň u pasu a už mi ubalil. Vážení přátelé. Já se musím k něčemu přiznat, já jsem se tady totálně vytekl a sral jsem se s tím asi hodinu, ale neuvěřitelně kolik těch Vietnamců tady bylo, asi 10, jo, ale byli tak neuvěřitelně poschovávání a tak neuvěřitelně blbě jsou vidět v té tmě, že jsem prostě jednoduše udělal věc, kterou jsem udělal už hodně dlouho, a to tu, že jsem nakonec byl trošku zoufalý a tu jsem si jako... Jo, tak nějak, no. Takže trošku jsem si to zvýšil. Světlost, abych na to aspoň trošku viděl, protože mi to přišlo strašně nespravedlivý a už jsem prostě vytekl a řekl jsem seru na tebe, vole. Fuck Vietnam normálně a to je asi tak všechno, co bych vám řekl, takže... Takže Nute, kde seš? Nute? Veď nás k bodu Baker. Ano. A už to chci mít za sebou, Nute, takže jestli... Nás potká ještě nějaký další bullshit. Tak přísahám bohu, že tady něco rozkopu. OK. Kde jste vy kuželíny? Protože vidíte sami, jaká viditelnost tady je. A já nemám ani tu zasranou baterku. Ale zase musím ocenit, že je to taková věc, že si můžete stínit. To myslím vážně, hele, jo, jestli to bude vidět. Nevidím na mapu. No, tady to není vidět úplně dokonale, ale... Jo, teďka, hele, nevidím, vidím, nevidím, vidím.
Jaký milý detail. Bože můj. Tunci, mi blízko. Prolesím tady ten kšový a mi uvědkom k vesnice. Jo. Oh. Děcka, já vám něco řeknu, jestli si to někdo chce zahrát znovu. Tak vám dávám jednu dobrou radu, nehrajte to na obtížnost Vietnam. Jako fakt, beze srandy. Tohle je pro masochisty, naprostý. Tady šestka, slyšíme vás, Liško. Jaká je situace? Prdeli, šestko, příjem. Pokračujeme podle plánu, příjem. Tady šestka, dobře, Liško. Pamatuj na to, že pokud vás nepřítel objeví, zabije našeho muže. Nesmí vás objevit, rozumíš? Příjem. Ano, rozumím, příjem. Rozumím, šestko. Budeme jako duchové. Bahení Liška, konec. Ghostbusters! Lute, veď nás na přistávací zónu nad vesnicí. A buď opatrný, nesmí nás objevit. Davaj, Tomci. Přesto mi Tomáše nechali, dobře. Když se něco posere, mám v ruce Thompson. A já vím, ale předpokládám, že mám 4 savey zase. A já vím, že se něco posere. Protože si moc dobře pamatuju, jak se budu plazit tou vesnicí. A to mám pocit, že když jsem to tenkrát hrál, tak jsem to nedal. Normálním způsobem. Já jsem si snad tenkrát našel cheaty, nebo co. A vystřílel jsem to tam, nebo aby byl neviditelný, něco takového, já si to nepamatuju, tyjo, to je 15 let, ale vím, že jsem to tenkrát legitimně nedal. A to jsem to nehrál na Vietnam. O bože Jiříku, co jsi teďka udělal? Co děláš? Proč se svým životem? Proč se nutíš do těchto nesmyslů? Nuté? Já ti plně důvěřuji. Jestli jsi dvojí agent, tak je to špatný. Nuté, jo? Takovéhle džungli, takováhle... Hornstre. Takováhle široká cesta, jo, to je pomalu dálnice džunglová. Hornstre, nemrdej mi po zadnici, tyjo. Hornstre, ty jsi nějaký nadržený na to, abys šel hned za nutem. Tak. No. Hornstre, vole. Tě varuju. Musíme se dostat na přistávací zónu. Odkud je na tu vesnici vidět? Teď přepokládám LZ, už ho vidím. Pokračuj tiše na pozici nad vesnicí. Ano, Tomci. Že by to bylo tady toto? Já jsem chytrej, normálně. Já mám takovou blbou otázku, Nuté. Kde? Dobře, musíme se o ty dva postarat. Nuté, pojď se mnou. Kryjte nás. Vem si toho napravo. Ano, Tomci. Já si vezmu toho nalevo. Jdeme. Nuté, a kde je vidíš? Já si nedělám srandu. Tady fakt nic není, počkejte, já si zatáhnu žaluzie zasky. Protože venku dneska je pěkně hnusně.
Víte, co je nejlepší, že já je fakt nevidím. A je strom, ne? O. Oh. A koho já si mám vzít? Náboje! No a vidíte, nut to dala sám borec, prostě to bylo všechno zkouška samozřejmě. Jestli je loajální. Aha, už chápu, protože jsem neviděl toho druhýho. Nás čeká vystřihávání do celého. Takže celý tábor hlídají tři Komanči. Kolem ohně sedí parta ryžožroutů. A v chatrčích spí pár dalších. Tamhle je náš muž. Až se přiblížím, dám signál Bronsonovi a on vyhodí do luftu jednu chatrč. Jakmile vyvoláme paniku, popadnu našeho kluka a pomažeme odtamtud, jako by nám za prdelí hořelo. Máte ženy. Počkat, ale i tak. No. Česko, tady Bahenička. Jsme na bodě Baker. Všechno jde podle plánu. Ať se vážka a drak připraví. Příjem. Bahení Liško, tady šestka. Potvrzuji vzdušnou podporu. Hodně štěstí, kluci. Příjem. Česko, tady Bahení Liška. O nás se nebojte. Konec. Tak nejhorším se to posere, že? Stardi, party právě začíná. Safe, děkuji. Já jsem... No dobře. Nuté. Aha. Asi to bude zápisník. Ne, vole, Bible. My nejdem tudy. Papíry, který vydává saigonská vláda. Najdu zajatce, popadnu ho a vypadnu s ním z toho zatraceného osího hnízda. Ale přežil jsem to. Takže já mlčím. Ale samozřejmě ukládat to nebudu, protože nechci přijít o ty životy. Divně si mě všiml. Boom. Nevím sice jak, ale všiml si mě. Tak jo, no. Takže tudy má už teda nejdu. Já mám pocit, že musím jít tudy má. Najdu zajatce, popadnu ho a vypadnu s ním z toho zatraceného vosího hnízda. Jasně, jen si vezmi. Díky. Když vrát by tady nikde nebyly pasti. Mě teď napadá. Dobře, počkej. Tam je ten... Ejo.
Tak jo, tady provedu jediný save. Abych se nemusel pobíhat furt, kde byl tam a zpátky. Pokud spí v chatrči, tak předpokládám, že neprobudím jen tak. Tady jsou kolem ohně tři. Ale stejně bacha na pastíři, no. Nevíš. Ty kokso, já jsem se lekl, že jsem se málem normálně tady svalil ze židle. Mám pocit, že se šlo tudyma. Ne tam, kam jsem šel já, ale tudyma. Aha. Lol. Hej kámo, OK? Pojď rychle se mnou, musíme odsud vypadnout. A jak, vole? Díky. Díky, to jsem přesně chtěl. Mi vleze do cesty, tyjo, kokos. Teďka asi je ta šance. Hej kámo, OK? Pojď rychle pojď, se mnou, pojď, musíme odsud vypadnout. Pojď vole. Makej. Proboha, ať si nás nikdo nevšimne. Teda nechápu, mimochodem, co jsem na tom tenkrát dělal tak dlouho, ale... Jsem... Pojď, valíme, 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 valíme. To je snad rostlina jenom. Co? B? Jo, de forte. Čestko, tady bahenička. Jsme na bodě Baker. Všechno jde podle plánu. Počkej, to jsme slyšeli toto už. Příjem. Bahení Liško, tady šestka. Potvrzují vzdušnou podporu. Hodně štěstí, kluci. Příjem. Čestko,
Tady bahení liška. Tahle komunikace už sakra byla, ale. Tak, bastardi, party právě začíná. Se nám to lehce baglo. Já nechápu, co chci zachraňovat, když už jsem ho zachránil. Můj stopas už běží. Teda chci říct můj zajatce. Harry, ho vidíte? No? Haló? Sledujte mě! Kam jdete? Honstre! Na, vezmi si to. Kuci, ale já ho mám zachráněnýho. Je hotovo, můžeme utéct. Ale říkejte mi, že se to zase posralo nějakým způsobem. Za mnou! Haló? Hitkongu. Jakou myšleno hrá, ne? Teďka nepřítel. Dobře, tak víte co? Znova. Hurá. Já nevím proč, ale je to nějaký celý připostraný, protože... Oni prostě nejdou na ty pozice, na které by měli jít, no. Jo, ale vypadá to, že se to odbaglo. To znamená, že já už můžu odletět. Hezkej ohněz, co ty na to hlapím? Ne, nic nebuchlo, kámo. Další! Hawkinsi, měl bys zavolat kapitánovi. Potřebujem taxíka. Bahení liško, tady rudá váška. Jo no, výbuch, který nebyl, protože ta postavička tam nejde, ty vole. Geniální. Ztratili jsme kontakt s nepřítelem. Okamžitě potřebujeme vyzvednout. Příjem. Bahení liško, rudá váška, jde na přistání. Konec. Jej, super. To si děláš. Hurá. Bahení liško, bleh. Tak, já si to uložím sám a teď jenom čekáme, až oni přiletí ho. Protože tahle mise je fakt bugla celá, tyjo. Prý. Super výbuch, ne? A žádnej není. A už asi chápu, proč mi to tenkrát trvalo tak dlouho. Asi není. Asi jo. Pro boha, rychle pryč. Ano? Za mnou. Kluci, nastoupíte? Nebo... Jako, budete tu stát jenom? Nebo... To snad ne. No však jo, pojďte sem, vy dementi. Je hezký, že se aspoň ty listy jako vyhýbou. No hurá.
Rychle, prosím vás, všichni nastupme, tyjo, protože to už by nás asi dávno 10krát sejmuli ve skutečnosti. Že by už? Za mnou. Vahení, Liško, tady je drak jedna. Kde jste? Vím. Ty vole, jsme dávno v tom zasraným helině, ne? Vítejte, draci. Už jsme pryč. Pusťte se do toho, oslavy můžou začít. Příjem. Jo, to byla Artina, aha. Bože, tak tahle mise se fakt nepovedla. Jakože vůbec. Bože, to bylo trapný, ale... bylo hodně trapný. Je vidět, že to úplně tak jako... lehce zestárlo, no. Jo, no, 25 já, 2 Hornster. Hrůza. Co bude teďka, ten chrám? Už? Nebo ještě předtím něco dalšího? No, chlapci, posledně to byla moc dobrá práce. Díky, fakt? Kapitáne. Není nad krásnou večerní procházku bažinou osvícenou měsíčním svitem a trasírkama z AKče. Máš básnickou náladu, co? To je dobře, protože budeš na další misi spolupracovat s poety. Poety? Po útoku na tu vesnici u řeky Kebana Charlie spanikařil a ztratil hlavu. Vylezli z děr a my jsme je postříleli. Zbývající nepřátelské vojáky jsme obklíčili v těžce bombardované bažině. Vaším prvním úkolem bude vystřídat tým A-256 a fungovat jako blokující jednotka. Moje. Charlie se bude z oblasti snažit dostat a vy mu to nedovolíte. Až nastane vhodný okamžik, přerušíme operaci a do práce se pustí naši poetové. A kdo jsou ti poetové? To je zkratka. Znamená to tým psychologických operací. Aha, zapomněl jsem. A co budou dělat? Promluví si s Charliem o krizi středního věku? No, tak nějak. Potřebujeme pár zajatců, ať získáme taky něco pro zpravodajce. Poetové se je pokusí přesvědčit, že se k ním budeme chovat hezky, jakmile zapomenou na boj proti kapitalistickým prasatům. Komouši o nás vypouští docela dobrou propagandu. Snad bude mít pár z nich dost rozumu a vzdají se. Tak to vypadá zajímavě. A co pak? Pokud všechno půjde dobře, zahájíme druhou fázi. Najdi a znič. Cílem bude zlikvidovat ty tvrdohlaví debily, kteří zůstanou v oblasti a odmítnou se vzdát. Vy, kluci, projdete bažinu, zjistíte to tam a spojíte se s týmem B. Jasně, dáme jim šanci. Ale když budou radši chtít, aby Honster rozstřílel na kousky, dobře jim tak. Doufám, že si to budou myslet všichni rejžožrouti v té blbý bažině. Poslouchej, kámo, ty jsi měl hodně nešťastný dětství, co? Co to meleš? Jseš krvežíznivý jak nějaký úchylný upír s M60. Taky si z toho všim, co? Vsadím se, že sál krev místo mlíka. Jděte do prdele, kreténi. Radši budu nadšenej, než abych to měl v hlavě posraný jako vy. Sklidni se, kámo. Ty volové jsou zahnaný do rohu. Pokud se nevzdají, bude to zatraceně tvrdý boj. No právě. A upřímně řečeno... Ne, já vím, samozřejmě, já jsem si jich taky všiml, nebojte se. Ale musel jsem to trošku natáhnout. No, dobře, no, tak jsem rád, že konečně mám to, co jsem chtěl. A jdeme na to. Proč to si vezmu pistolku s tlumičem? Krásný počasí.
Tady je moši. Doufám, že to zvládnete. Ty jsi dostal dobře se čučku. A jedna je před náma, musíme je podpořit. Držte se při zemi, lítá tady spousta olova. Ten dostal solidní čočku. Musíme klukům pomoct. Sledujte. Náš úkol je pomoct hadovi jedna s obranou jejich pozice. Nepřítel sem leze z vybombardovaný oblasti na východě. No dobře, je tam mastilou teda. O, dokonce. Sáve, děkuji. Ale to s tím zajacem se fakt moc nepovedlo. No dobrý, díky. To je tak skvělá hra. Ne, sorry, skvělá obtížnost. Tak férová a vůbec ne nechutně masochistická. Můžu se aspoň dostat k tomu zasranému pytlu s pískem? Balte bez velení! Si děláš prdel, tak kolik toho chtěl? Jako fakt? Střílejte na všechno, co se hejbe! Ale ne na naše, jo. Skvěle. To ani nevidíte a prostě vám přiletí. Nemohla by nás jako podporovat nějaká sranda aspoň? Viděl jsem šplíchnout červenou, ale nevím, jestli to stačilo. Jo, hele, tady ještě jeden. Vypadá to dobře. Kde jsou ti moji spolubojovníci mimochodem? Koubl. Jo, vzdejte se, nic se vám nestane. To už tady bylo, ty vole, to zkoušeli na naše parašutisty. Já si nejsem jistý, jestli nám rozumí, když to říkáme česky nebo anglicky. Musíte dát je větnamsky. Vzdejte se. To už zní líp. To na ně neřvěte. Jo, teď už to slyším vietnamsky. Měním zásobník. Tam někdo byl, ale. Dejte se. Nic se vám nestane. Nepřítel tamhle. Tamhle, cíl. Kde? Ukaž. Já nevidím naši pozici. Ale LZ, tak tam asi jsme vystoupili. Možná by to chtělo. A je toto. Přece jenom mám 4 savey, tak to si můžu. A no tak to jsem to dobře načasoval. Deforte.
Hotel 6, tady had 2, slyšíte mě? Příjem! To jsem si ten save dobře načasoval. Hade 2, tady 6ka. Náš psiops vrchulník letí na vás. Nestřídejte, potřebujeme zajatce. Příjem! 6ko, tady had 2. Rozumím, žádná střelba, konec. Tak save zbytečnej, a jak nevadí. Monstre, neforte! Bronz, ne, tebe jsem chtěl. Už ti došli náboje? Skoro. Takže nicht schießen. Držte pozice! Nestřílejte! Vypadá to, že máte všechno pod kontrolou. No. Díky, pane. Tady je jeden zajatec. Kde? Výborně. Odvezeme je na základnu. Ale vy, chlapci, ještě nikam nejdete. Musíte vyčistit zbytek bažiny. Rozumím, pane. Jaké přesné rozkazy máme? Dokončete průzkum. Až se dostanete na okraj bažiny, kontaktujte hada 3. Had 1 bude krýt tuhle oblast. Rozumím. Co takhle nějaká vzdušná podpora? Nic nebude. Ano, artilérie na palebné bázi vám pomůže. Jejich volací znak je Černý rytíř 66. Navádějte je podle mapy. Rozumím. Dobře. A teď do nich, chlapy. Před 2 minutama se nás ty smrdi snažili rozstřílet, kámo. No, tak už to chodí, CJ. Měli jsme je postřílet. Ušetřili bychom si problémy. A kde vidíte ty zajatce? Doufám, že až zajmou tebe, tak se na to budou dívat jinak. Šapko, umři. No tak hádám jdem, no. O, heleme se. Nazdar rákosníku. No běž, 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 šup, šup. Neforte, nezavazej mu. Jsem rád, že jsme zajali aspoň jednoho, tyjo. A je pravda, když viděl zmasakrovat asi 20 svých kámošů, tak asi pochopil, že odpor je marný. Otec Mao. Mao, vole. Velký učitel strejčka Ho. Akorát Ho nemůže nikdy zabít tolik lidí jako Mao. Už by mu ve Vietnamu nikdo nezbyl. To je mimochodem pravda, ale... Musíme pročistit celou jo. Oblast mezi hadem 1 a hadem 3. Jo, to jo, já jenom jsem se díval. Tam jsme, jo. Já jenom, že čekám nějakou kurišárnu zase. Pojďte vy, fištróni. Tak tohle se mi ale vůbec nelíbí.
Tady je ticho jak na kostele, to chce safe. Jdem. My čekáme na ostatní. No kde je ta nezbedná banda? No i ty máš baterku, ty chuligáne. Tak kde se kdo zdržel? Haló? Bronz ne? Reflektuješ svůj život? Dosavadní? Nebo jak to mám chápat? Haló? De forte, Ornstre! Jo, Sergio! Nut krok, Ronsne! Ronsne, Ronsne! Dobrý, Joši, už jde. Postupuj přes bažinu. Bažinou. Pál podle uvážení. Ano. Kluci. Karu sám, no. Ty lekníny skoro dělají přechod, že? Jaká škoda, že jsem si to předtím uložil. A jde, mande. Vidím nepřítel! Tam? Někde? Pokračuj bažinou. Davaj, trus. To nepřeskočíš, Nute. Já ti... Wow! Nute? Forstre, vidíš to? Já si budu muset pomoct. Nute? Jsem na cestě! Nuté? Nuté! Jo? Pojď sem! Hledej nepřítele! Ano, tonci. No vidíš. Ah. Vidím nepřítel! Kurva Vietkong, do něj! Ty oni oba dva střílí po něčem. A já vůbec nevím po čem. Já si připomínám jak v armě už pomalu. Všichni zdechnete, komouši! Útok! Půjďte mi někdo zásobník! Do které je rozumný útočit jako první? Slyším palbu z kalachů teda. To je pravda. Sledujte mě! Pozor! Pohov. Jsem tě viděl, jenom jsem čekal na vhodnou příležitost.
by to chtěl ten safe. Ale ne. Já se zkusím dostat za tuhle kládu a uvidíme, co uvidím. Nic moc. Tak zkusme tuhle kládu. Stejně čekám nějakou past. To bych chtěl skoro ten nálet, ale než ho zavoláme, tak... Nic vážného. Jo, díky Krokre, ale... To nevadí. Hornstre, na to, že máš M60, tak jako nic moc zatím tvůj výkon. No ty běžíš dopředu, ty šílenče. Vole, Mao. Učitel Ho Chi Minha. Já bych řekl, že čisto. Asi všechno, hoši. Tak ho zvedni. Postupuj přes bažinu. Pál podle uvážení. Uložím si to. Protože jsme na tom prostředním ostrovku, bych řekl. Tady na tomhle. Tady někde. A teď jsme jich sejmuli celkem dost, takže ten safe je docela logický snad. Škoda tam toho prvního, no ale tak to už neovlivním. Tohle je podezřelý, ta kláda. Bacha na tu kládu, hoši, jo? Ježíš, Hornstre, neboj se, je to jenom voda, vole. Pozor, Vietcong! Ježišmarja, já nemám náboje. A je dobře, že jsem si to uložil.